Michal Janeček po porážce Pardubic, když podlehli Mladé Boleslavi 3-9, asi hodně krutá porážka, potom vývoj toho zápasu. Určitě, my jsme nezvládli třetí třetinu, do té doby si myslím, že jsme byli vyrovnaným soupeřem, v některých fázích možná i lepší. Myslíš si, že bylo klíčové ten začátek, dali jste první gól, potom jste měli ještě další šance, neproměnili jste? Bohužel no, prostě neproměnili jsme šance, které jsme měli a Boleslav potrestala všechno, co se jim naskytlo. No. Měli jste přesilovky, dva nájezdy, ani jeden z nájezdů se neproměnili, tak zhodovala efektivita asi dneska v tom zakončení. No, tak nájezdy to je prostě loterie a Peťas na druhé straně v brance nás zná všechny, takže nás vychytal. No. Jsi říkal, chytal proti vám Peťas, který s tím se minulý rok ještě hrál, tak bylo to speciální, bylo to třeba o to těžší proti němu hrát? No, nevím, jestli speciální, my jsme to nějak jako neřešili určitě v kabině. Peťa se známe, Peťa zná nás. Možná v tomhle zápase lepší pro něj, že opravdu nás zná a prostě nás vychytal dneska. Ty jsi nastřelil hat-trick, tak jak bys popsal ty své góly? Štěstí, byl jsem ve správnou chvíli na správném místě, bych řekl. Jeden break, to by měl proměnit každý, prostě takovýhle break. A nepamatuju si, když jsem dal hat-trick možná někdy naposled ve starších žákách, takže pro mě osobně takový malý úspěch, ale lepší by bylo, kdybychom zahráli lepší zápas. Prohráli jste po 9 zápasech, tak může to pro vás před začátkem Superligy být aspoň tak proti tomu těžkému týmu lepší, že se třeba takhle prohráli a už před tou Superligou jste si vyzkoušeli ještě nějaké věci? Pro nás určitě dobře, protože každý zápas proti takovým týmu špičkovýmu je určitě dobrý vůbec v této poslední fáze přípravy, protože ať bych nechtěl snižovat výkony Náchoda nebo Black Angels, furt je to prostě tým z první ligy a takovýhle top tým nás prostě v této fázi může prověřit a určitě si z toho vezmeme po naučení a po trénu na soustředění.